Majka a dneska do videa z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na mapu Dropper Switch Up, což je taková klasická dropper mapa, akorát s tím, že momentálně tady budou docela dost zajímavé věci v této mapě. Abych se přiznal, už jenom to, že tady máte Vanity Shop, což je shop, ve kterém si můžete za udělaný dropper mapy, když zvládnete, tak když to dáte, tak prostě za to můžete získat nějaký určitý jako věci na sebe, třeba různý partikly, nebo nějaký různý helmy a všechno možný, což je docela zajímavý. Ale hlavně v této mapě, co asi bych měl říct jako asi jako první, já jsem spíš jako zmínil dřív tady tohleto, ale v podstatě tato mapa je o tom, že vlastně budete teda padat dolů, klasický dropper, spadete dolů, ale potom se to svične a musíte doletět ještě až nahoru, protože tam najednou budete mít helium nebo takovou tu levitaci, víte co, prostě musíte vyletět nahoru a zvládnout to taky bez toho, aniž byste umřeli. Takže to bude celkem zajímavý a osobně se na tu mapu těším. Dlouho jsme tady neměli žádný dropper, takže si ho dneska zahrajeme a jdeme na to lidi. Pokud se bude video líbit, tak chcete pokračovat v této mapě, protože si myslím, že možná v tuto mapu stejně asi tak nějak neuděláme v tom jednom videjku. Bude to určitě nějaký trošičku takový delší. Tak jo, když tady bude třeba dejme tomu nějakých 800 lajků, tak určitě na 100% hodíme další videjko z dropper mapy. Nicméně, tady koukám, že teda máme možnost si teda vybrat jako nějakou jako difficulty, dejme, že selected máme jako napsáno jako že easy, nebo si můžeme dát hard, což jako se mi moc jako teďko nechce, zatím si dáme teda easy a play the selected map. My si můžeme teda momentálně teda vybírat mapy, což je celkem zvláštní, tady máme momentálně i takhle máme mapy, toto je mushroom, pak je tady takováhle šachovnice, wines, hororová mapa, ty kráso. Hej, to vypadá docela zajímavý mapy to vypadají. Ale koukneme se na ten Vanity Shop, což tady tady máte třeba helmu, když dáte nějaký určitý level, nebo když tady dáte prostě nějaký, beat library to unlock particle. Tady máte prostě takovýhle particle, který budete mít kolem sebe, nebo takovýhle, že vážně kolem vás bude lítat mrkev, jabko a kukuřice? Ježišmarja. Nebo takovýhle hezký partikly, dobře, rozkousaný jídlo nějaký, dobře, food particle, a nebo takovýhle pandí tlapky, no, je to zajímavý, musíme tím pádem ale dát nějaký mapy, takže jdem se do toho konečně vrhnout, dáme si tady třeba na začátek library, ta se mi vypadal, se mi líbilo, když tam jsme měli nějaký ten particle, takže dáme library a jdeme na to. OK, takže takhle to tady momentálně máme a dokonce můžeme dát, když toto schodíme, tak máme hudbu. Trošku se bojím, že to bude copyrightovaný, že to radši lidi nedáme. Koukám, že lidi tohoto, ale koukám jako ale level 5, to se mi trošičku jako moc jako nechce jako hrát už přímo jako level 5. Takže si to spíš změníme, dáme si to teda na level 1. Jo, máme tady level 1, teďka koukám statistics, takže jdeme teda konečně na první level. Jo, to je teda první level, měl by být teda samozřejmě asi nejlehčí, předpokládám. A voda je tady, ne, to není voda. Aha, to je jenom modrá, jasně. Takže tohle tomu se musíme teda vyhnout, ale vůbec teda o sobě teda nevím kam přesně, jako tady teda máme skočit, protože tam je teda ta houba. A nikde tam jako nevidím žádnou vodu, jo, to je to trošičku jako takový problémíček, co si budem, jo, takže... aha, takže tam žádná voda není, aha, v tomhle to je ten switch up, my se reálně musíme dostat fakt jako reálně takhle rychle nahoru, jen to prostě musíte přežít, a... Počkej, cože, ne, už znova zase. Teď to reálně nechápu. Kam jsem se měl dostat? Měl jsem se dostat přímo sem zase? Jestli jsem se měl dostat přímo sem? Proč mi to sakra nikdo neřek? No teďko jsem si přečetl ještě jako knížku. A že prej tady máme získat dokonce i nějaký zlatý bloky. Takže lidi vidíte třeba někde jako nějaký zlatý blok. Já třeba jsem žádný zlatý blok vůbec jako nikde neviděl. Takže to je takový jako zvláštní. Ale... mělo by to být fakt jako v tom stylu, že reálně prostě by prostě skočíme dolů. Ježi, proč mi to spavnuje úplně totálně otočený. My se reálně prostě musíme dostat úplně jako na ten konec. Škoda. A potom nám to teda se svične a musíme teda získat nějaký. Tady máme gold bloky. Rychle!
Tak nic, tak se ta ty goldbloky nezvládnou, nezvládnou se je získat, nevadí. Tak jo, zkusíme to ještě jednou. Za každý goldblock prej získáme nějaký body. Vůbec se osobně teda nevím jako jaký body, ale máme tady, počkej, jdeme tady goldy, jo. 50 pointů jsem získal, OK. A dal jsem to teda na 11 těch, na 11 attemptů, no, chápeme se. Počkej, nevodemklo se mi náhodou něco? Tady se mi teda nic nevodemklo, ale na, za co jsou ty pointy, nebo k čemu jsou ty pointy? Víte co, jako prostě by to celkem osobně zajímalo, no nevadí. Nicméně, tady ten level jsme teda dali. Jo, tady se mi to ukazuje, že tenhle level máme, takže jsme ho dali, že je zelený. Tak jo, teď máme tady teda chess mapu. Takže jdeme momentálně na tuhletu novou další mapu. Tato podle mě bude totálně úplně jednoduchá, takže to bude easy, jo, easy peasy. Jo, hej, jo, já vím co, my se máme dostat tamhle. Chápu, takže my se reálně vždycky musíme dostat teda do téhletý zlatý části a tam je konec. Chápu, tak toto bylo easy, ta mapa byla hodně easy. Už jsem se v tom teda, jo dobrý, už jsem se v tom teda nějak jakoby začal orientovat. Takže teďko musíme teda úplně dolů, dobrý, přežil jsem. Tak a zlato je kde prosím, kde máme zlato, tamhle zlato, no tak to je taky easy mapa. Jejda, dobrý, oni tam určitě hráli na to, že prostě tam nebylo skoro jako nic jako vidět, jo, chápeme se. Myslím si, že teďko bychom měli mít možná nějaký particle, nemáme particle nějaký beat the bamboo to unlock. Počkej. Jak click to disable trail? Jak to mám třeba si vzít? A díka ho dal. Beat bamboo to unlock, díky, já jsem dal bambusovej. Lidi, to je trošičku zvláštní. Počkej, to nej bambu, aha, to byl vines. Bože. Ale hororovej, co tak vím, tak by tam měla být potom za to nějaká teda ta helma. Takže zkusíme schválit tu helmu. Tak to je docela hodně hustá mapa, abych se přiznal. Vypadají ty mapy fakt dobře, fakt jsou propracovaný. Jo, pozor, ale zlato je tamhle. Tak to počkej, to musíme teda ještě nějak tam rychle dostat, takže já vždycky takhle a teďko tamhle. Yes, to dáme v pohodě, to dáme v pohodě, easy peasy, máme to. Takže jo, you can now purchase the horror hat. Já vím, vás se na G forum kde a my si to za ty pointy na 100% koupíme. Jasně, mám 2000 pointů, ale no, helmu si kupovat moc jako nechci. Takže já si spíš asi ušetřím nějaký další věci, třeba tady mám ten library mapa, třeba na ty party clipy, já bych si asi nejradši ušetřil, takže to potom nějak tady jako dáme, že jo. Takže tudy, a těžko. Málem jsem to měl, ale nevadí. Já i toho, tady já to vždycky zastavím se, to je totálně na prd. Hele, tak tudy to zkusíme, jo. Sakra, ještě jednou, počkej, tudy. Trošičku jít dopředu, na stranu a teďko. Ano, a teďko kde je zlato? Tamhle zlato. Jop, easy. Dobrý, můžeme si koupit library particle. Particle chci, dej mi particle, nějaký particle, kde máme particle? Tevro? Jo, za 500, aha, za 500, takže za další levely, když je dáme, tak získáme další věci, které si budeme moci za sebe dát. OK, máme tady kaktus. By the way, v této mapě má být až 25 map. Takže opravdu toho tady je hodně. Reálně, fakt hodně. Dobrý, ne, sakra, já jsem tam spadnul blbě, že jsem se potom bouchnul tou hlavou do toho. Super, úžasný. Tak ještě jednou, dobrý, kde je zlato, prosím, řekněte mi někdy, kde je zlato, tamhle je zlato. Dostanu se tam, zvládnu to, jo, easy, takže že to vůbec říkám. 60 pointů jsem teď komu tady dostal, takže my v podstatě pomalu, ale když si dostáváme víc a víc těch pointů, což je super. Teď máme mapu škola. To je fakt jako super, no, jako školu jako reálně fakt jako nechci, no. Ale dobrý, v pohodě. Kde máme zlato? Támhle, tak to nedávám. Tak to musíme tady dát, teda, aby jsme byli nějak blíže ve středu. Tady mám znovu teda jako počítač. Přes ten počítač se musíme rychle dostat a pak to rovnou otočit, jo? Hej, otočíme to. Tak a otoč to, tak. Ne, dobrý, pojď,
Kde to zlato? Já jsem reálně ztratil to zlato. Sakra. To není moc dobrý, když to reálně takhle. A tamhle. Yes, dobrý, mám to. OK. Kolik jsem vzal? 60 pointů dalších, mám 370, za chviličku si budeme muset koupit nějaký ten particle. Máme tady další mapu, Nether. No, klasická prostě nedrovská mapa, prostě kde se jenom vyhýbáte různým jakoby takhle nějakým věcem, který tady prostě v Nedru jsou, že jo? Klasika, dobrý, v pohodě. Tak, a tamhle zlato. Prosím, dostaň se tam a jsme tam v cajku. Super, další 60 pointů, 430 momentálečko máme a máme tady další mapu, která se jmenuje Toys. Hračky, takže jdeme teďko se dostat tady rychle dolů, prosím, dobrý. A zlato je tamhle. Dostanu se tam, to úplně v pohodě. Úplně v pohodě, jen tak, ale jen kvůli tomu, že jsem se rychle kouknul nahoru. My si teďkom tady můžeme koupit ta toy headku, anebo si můžeme koupit ta ten particle. Library particle není teda jako nic moc, takže ještě chviličku počkáme. Třeba tam bude teďko nějaký něco jako jinýho, ale co tam bude, hele, schále. Bambu, zrovna tam bude bambus. No tak ten bambus, když ten bambus je celkem k ničemu. Ale no, až stejně nemáme to ani body, no, takže nevadí, ok, jdeme dál. Bambus, až jsou ty pandy tam. Oh, to je husté. To se mi třeba jako reálně líbí. Ne, tamhle za to, pojď, v pohodě, dobrý, a je to. Easy, bamboo particle si momentáčku můžeme koupit, což je tam teda s těma pandama, chápeme se, kolik stojí teda ten particle s bambusem, schválně by mě zajímalo, jako kolik stojí, jestli stojí úplně stejně jak tamto, 700 pade, on už stojí víc, to je trošičku jako hnusný od nich, že to takhle jako zdražujou, co si budem. Docela dost mě to štve, jako, co si budem. Ale mám tady další mapu, takže já si možná si potom něco koupím reálně, jo, ale uvidíme ještě. Teď jsem chcípnu, super. Super. Tak jinak, musíme se teda dostat teda nějak úplně dlouhá takhle, ano. Ují, dobrý. A teďko teda, kde máme to zlato? Tamhle ve prostřed. Teď se tam musíme dostat a jsem tu. Nice. Jo, na druhou stranu. 70 pointů už teďkom tady dostáváme, což je super. Tady máme další mapu, která se jmenuje Arcade. Arkáda. Pořádná arkáda. Tak jo, dolů, ne. Tudy ne, tady jsou dokonce i lucky bloky, což se mi moc nelíbí. Ještě tady bude něco zlýho pro mě, že jo, klasika. A kde je zlato? Počkej, kde je zlato? Reálně, počkej, lidi, halo. Já ho tam nikde neviděl, protože tady jsou ty žlutý bloky, tak se v tom jako nejde moc jako vyznat, co si budem. Nejde se v tom moc vyznat. Počkej, skoč sem. A no tak. Skoč sem. Ne, to už je moc dole. Tak jinak. Ani tudy to nedám. Možná. Pojď. Ne, sakra. Teď by to šlo. Ne. Kurník šopa, to není moc dobré, lidi. Tohle se mi nelíbí. Já jako nevím, kudy jsem to předtím tahal. Kudy jsem to bral. Možná, ne, tak jak tam se objevil, jak se tam objevil ten blok? Tudy, ano, takhle. Tak, a to zlato prostě já nevidím. O, dobrý. Ne, sakra. Mě to snímalo. Sejmulel mě to. Je to velká škoda. Počkej, tudy se vrát, tak. Dobrý. Tak, a kde je zlato, prosím, já jsem fakt jako slepej lidi, já jsem, tam bylo, v tom zeleným. OK, takže v zeleným, pode mnou teďko, co je teďko, nebo ne, teď dáme to, jo, už to vidím. Tento level je docela zákeřnej, co si budem, takže je dost na prd, je fakt dost na prd. Takhle, hej, šup, pojď podolu, tak, a ten level, počkej, kdo to je, tady, ne, lidi, já jsem to zase asi mysnul, do hajzlu, no fakt super, já reálně nevím, kde to prostě je, já to fakt nevidím, prostě reálně lidi, já nevím, kde to je. A docela dost mě to triggeruje. Předtím jsme to tam teďko jako viděli, úplně totálně náhodou jsme to tam jako viděli a už jsme měli pozdě, ale
Ty kráso, kde to je? Ne. Tamhle, už to vidím, pojď, ne, skoro. Tak dobrý, já jsem teďku dal quit level, dáme to ještě jednou, protože tato level je teda fakt těžkej. Reálně fakt je těžkej, to... Než to prostě vidíte, tak to je fakt jako na prd. Takže, já musím momentálně teďko tudy, prosím, a tamhle je to zlato, prosím, pojď, dobrý, mám to. Dobře, 690 máme, dobré, takže dáme ještě jednu mapu, Toxic. Je to level 13, takže to bychom ještě teoreticky dneska měli stihnout a jdem na to. Tato toxická mapa vypadá celkem docela hustě, to se mi líbí. Vypadá hodně dobře, ale teďko jenom najít to zlato. Tamhle, vidím, no, tak to je dobrý indikátor, úplně v pohodě, prosím tě. To je úplně nádherně vidět, Ježíš Maria. Easy peasy, 760 pointů, takže si koupíme teda library particle, aby se neřeklo, aby kolem nás teda byl nějaký particle, což teda to je hustý, aspoň nějaký particle kolem nás jsou a bude to větší sranda, aspoň když budeme padat dolů, že aspoň pod sebou uvidíme ty partikly, že jo, aspoň něco. No ok lidi, já myslím, že teď to asi dneska ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme ještě příště u dalšího pokračování z tohohle dropru, protože jak to říct, určitě bychom dneska neudělali všechno a jsem zvědavý, jako kam se dostaneme příště, když tak. Tak jo, mějte se, zatím. Čus.